Další lovecká skryš se nachází zde. Je to kousek nad tím Stonehengem. Dvě vesnice. Takže. Je tu malba, která znázorní, že tu jsou nějaké kameny, modře pomalované, plus nějaké obyčejné, které jsou do kruhu. A ruka je na levé straně, takže to bude na levé straně toho kruhu kamenného. Dobrá, kamenný kruh je hned tady kousek. Ale to není na tohle tom, tu musí jít ještě trošku níž, kde je druhý kamenný kruh. A po levé straně. To je tadyk někde. Tadyk. Hromádka vzácných surovin, nějaká kůže.